Hezký večer, přátelé, vám všem, kteří jste tu s námi na Facebooku i vám, kteří jste tu teď právě přes přihlášení přes aplikaci GoToMeeting. Vítejte u dnešního, dá se říci, už pravidelného jednoměsíčního živého vysílání na téma kvantování a dnes ještě rozšířené o téma sebelásky, a podíváme se také na inspirativní pondělní otázky. No a máme tady ještě určitá podtémátka, takže pojďme na to. Já jsem začala vlastně plánovat tato pravidelná živá vysílání proto, že se velmi intenzivně rozrůstá komunita, která má zájem o informace z kvantového světa, o energetických věcech a o všech těch věcech, kterými já se zabývám a přináším vlastně do našich životů. A protože máte i čím dál víc otázek a některé otázky se pravidelně opakují, tak je čas začít se s nimi zabývat trošku intenzivně. A tím vám i říkám, máte-li dnes otázky, tak kromě toho, že jste mi někteří poslali otázky předem do e-mailu, za což velmi děkuji, tak máte možnost ptát se i teď přímo v živém vysílání. A to tak, že na Facebooku napište prosím do komentáře vaši otázku. Ona se mi přenese prostřednictvím úžasné slečny Ivety sem ke mně do počítače. A já na ní velmi ráda odpovím. A vy, co jste na GoToMeetingu, tak jak už to znáte, tak tady vedle do chatu. Nebo si zapnete mikrofon, já uvidím, že vám svítí a až dokončím nějakou myšlenku nebo informaci, tak vás vyzvu, abyste tu otázku sdělili. A nebo pokud to jsou nějaké postřehy, tak se můžete samozřejmě ptát, nebo můžete je sdílet. Tak, vidím, že nám tady svítí zelený mikrofon. Je tady otázka, prosím. Tak, spíš asi ne zatím. Nicméně někdy se stává, že prohlížeči zapínají ty mikrofony sami. Takže spíš tedy využijte potom chat, který je hned tady vedle vašich obrazovek k dispozici. Velmi častou otázkou, která se opakuje, je to, že se mě ptáte například na to, jak vlastně vypadá kvantování v praxi, a nebo co si vlastně představit pod pojmem kvantování. Nebo také, co se vlastně děje, když třeba vy ode mě slyšíte, teď jsem si nakvantovala to a to. A já jsem si tedy řekla, že začneme těmito tématy na začátek. Ano, pravda je, že často mluvím o tom, že jsem si něco nekvantovala a že vlastně nedovysvětlím, o co se jedná. A mně došlo, že to opravdu často nedovysvětluji, protože tím, jak to žiju už mnoho let, tak vlastně si neuvědomuji, že bych o tom měla i mluvit tak, abych vysvětlovala, o co vlastně jde. Vy, co jste s námi v živém vysílání opakovaně, tak jste ode mě slyšeli, že se kvantování dá přirovnat k péči o počítač, ale dneska se podíváme na kvantování z trošku jiného úhlu pohledu. A sice tak, že si představte pokoj, nějakou místnost, buď si ji představte nebo ji vnímejte. A dá se říci, že to je ten náš vnitřní svět, jo? Ten jeden pokoj. A když my do toho pokoje vstoupíme, a my si za chvíli i řekneme, jak se do něj dá vstupovat, tak co uděláme nejdřív? Rozhlédneme se v něm a vlastně nejdřív pozorujeme, co tam vlastně všechno máme. No a pak přichází moment rozhodnutí o tom, co si tam nechat. A to proto, že mi stále něco dobře slouží. Řekněme, že když jsme v pokoji, tak je tam třeba nějaký nábytek. Tak který ten nábytek si tam ponechám, protože mi dobře slouží, nebo ho mám nějak ráda, nebo mi ty věci, které tam jsou, dělají radost, když se na ně třeba dívám a můžu je pozorovat, nebo si je můžu vzít do ruky a potěšit se s nimi. Tak to je první, co se může dít, když do toho pokoje vstupuji, do toho, řekněme, svého vnitřního světa. Bavme se tedy teď o pokoji.
Takže první je, něco si tam nechávám, protože to tam chci mít a dobře mi to slouží. Za druhé, nechávám si tam věci, které už třeba neslouží tolik dobře vzhledem k jejich funkčnosti, ale já je tam chci mít, tak je opravím. A opravím je proto, že k tomu mám důvod si je opravit. Třetí varianta, která může nastat, když se potom v tom pokoji rozhlížím, je ta, že se rozhodnu, že některé věci tam jsou takové, které jsou buď nefunkční, nebo už mi neslouží, anebo třeba svou velikostí, nebo prostorností, nebo i umístěním jsou nevyhovující, třeba stíni slunečnímu svitu. A tak různě, různé důvody mohou mít k tomu, že je vlastně chci odstranit. Takže je odstraním, pošlu je někam dál, nebo je prodám, nebo je někomu daruji, nebo je můžu i vyhodit. A za čtvrté, čtvrtá varianta, která se začne v tom pokoji dít, je ta, co nového si do toho pokoje dám. A tohle je v podstatě také princip kvantování. Já vstupuji do svého pokoje a ten si tvořím k obrazu svému. Buď to se zbavují věcí, které už tam mít nechci, protože jsou buď nefunkční, nebo už mi z nějakého důvodu neslouží, nebo je tam prostě mít nechci, už je to jako přežité s nimi být. Nebo si tam některé věci nechávám, protože jsou velmi funkční, nebo si opravím ty, které už funkční nejsou. A pak si tam také pořizuji věci nové. A tohle všechno se děje, když říkám, že kvantuji. To znamená, když říkám, že jsem si nakvantovala něco, tak to ve většině případů znamená, že jsem do toho pokoje přinesla, koupila nebo prostě poslala něco nového. Ale ono se v tom pokoji dá právě dělat i ty další tři věci, o kterých jsem mluvila. Jo? Můžu opravovat ty původní věci. K tomu třeba například slouží naše kurzy kvantových anatomií. Nebo mohu tedy dodávat něco nového, nebo něco odstraňovat a k tomu slouží spíš zase kurzy kvantování jako takového. Tak a jak to tedy potom vlastně se děje v té realitě? Nebo co já vlastně dělám přímo, technicky, když říkám, že jsem si něco nakvantovala? Vstoupím do svého pokoje, neboli do svého vnitřního energetického pole a vstoupím tam tak, že svojí pozorností odsud jdu do svého srdce. K tomu nejčastěji slouží meditace srdce, tak jak my se ji učíme. Meditaci srdce můžete ke stažení na webových stránkách kvantuj.cz přímo samostatná meditace, nebo vy, co chodíte ve středu na meditace veřejné, naše živé, onlineové, tak většinu meditací zahajujeme právě meditací srdce, takže můžete se nějakou pustit, ať už na Facebooku, anebo na YouTube kanále. A tahle meditace mě uvádí do takzvaného stavu alfa, který všichni 100% známe, když koukáme do blba. Tak přesně do takového stavu, akorát u toho mám častěji zavřené oči. Do takového stavu se uvedu a to je vlastně klíč ke dveřím do toho pokoje. Klíč ke dveřím do mého srdce. Jakmile těmi dveřmi projdu, tak jsem v tom pokoji, kde potom začíná ten proces, ať už odstraňování něčeho, co tam mít nechci, nebo přinesení něčeho nového, co tam chci, anebo oprava něčeho, co tam je, chci to tam mít dál, ale už to prostě nějak jako nefunguje úplně. Ideálně oprava třeba něčeho na svém těle. Tak.
Konkrétní příklad. Ráda cestuji, když to jde, a ono to zase za chvíli půjde. Takže když někam letím letadlem, tak si do svého pokoje přinesu informaci. Vy si to můžete představit třeba jako skleničku, kterou si tam nesu, kterou naplním vodou nebo naplním tou informací, která zní, že mám v letadle vždycky pohodlí pro své tělo. To je pro mě velmi důležité. Já mám poměrně dlouhé nohy a mám ráda, když i v letadle, protože lítávám často do asijských zemí, a to jsou lety 12 hodin plus, a na Bali, když letíme na kurz, tak je to 19 hodin, tak je fajn mít pohodlí. A když já si takhle to nastavím ve svém pokoji, když si tam donesu tu skleničku s touhle informací, tak pak se to velmi často děje tak, že buď to mám, protože v těch velikých letadlech jsou obvykle 3 nebo 4 sedačky vedle sebe, takže mám tu trojsedačku pro sebe. Prostě se to stane, nikdo si to nekoupí, ty sedadla vedle mě. A já si v klidu lehnu a prospím půlku cesty v leže, takže ideální prostě pohodlí pro mé tělo. Nebo přijde letuška, přesadí mě jinam, kde je víc místa. Už se mi taky několikrát stalo, že mě přesadili třeba do první třídy a tam jsem vlastně měla to jedno veliký takovýto křeslo polohovací pro sebe. Takže pak se tohleto může dít. Má to dvě podmínky. Tou první je ten klíč, což je ta uvolněná mysl, neboli ten stav alfa, to koukání do blba. A druhá podmínka je právě to, aby se k tomu, že se to stane, sešly ty vhodné podmínky. Příklad. Určitě jinak se vám budou mít okna nebo žehlit s jinou chutí, když se vám do toho chce, než když se vám do toho nechce. Když se vám do toho totiž chce, tak to je přesně ta chvíle, kdy jsou k tomu ty podmínky vhodné, abyste to šli dělat. Ale když to děláte, protože jako tak zvaně musíte, protože třeba už rodina nemá žádnou vyžehlenou košili nebo tričko a vám se fakt nechce, ale jdete to udělat, tak vás to nebaví, někdy vás to dokonce i prudí a někdy vás to dokonce i jako hodně štve, že jo? A děláte to fakt neradi a s nechutí. To je přesně ten rozdíl mezi tím, kdy ta podmínka pro to, co děláte, je vhodná a kdy ne. Takže ještě jednou zopakuji, proto aby došlo k realizaci toho, co si přeju, tak je potřeba být ve stavu uvolněné mysli, za chviličku se k tomu ještě dostaneme, a aby se to opravdu stalo v tom venkovním světě za těmi okny toho mého pokoje, tak je potřeba, aby se k tomu sešly vhodné podmínky. Stav uvolněné mysli. Jaký je tedy rozdíl mezi tím, když něco vytvářím takzvaně z hlavy a nebo ze srdce? Všeobecně je potřeba si říci, že když se držíme více ve své hlavě, tak způsobujeme ve svém těle to, že nervový systém, nervové dráhy jsou neustále drážděny. Neustále po nich jezdí informace a vzruchy, tak jak je získáváme z okolí. A to vede k tomu, že naše tělo nemá prostor regenerovat. Pak můžeme zažívat takové stavy, že se nám těžko usíná, nebo že se v noci probouzíme, anebo že se ráno probouzíme a jsme velmi unavení, protože my si myslíme, že jsme spali, ale přitom naše mysl byla velmi aktivní. A vlastně neustále vysílala tu energii těch vzruchů do našeho nervového systému. Když jsem v srdci,
když tedy jsem v tom zrelaxovaném stavu, stavu alfa nebo koukání do blba, když tedy beru ten klíč, odemykám ten pokoj a vstupuji do něj a pobývám v něm, ve svém srdci, tak se děje to, že se uvolňuje mysl, ona začne odpočívat a uvolňuje se tělo a tělo začne regenerovat. Tělo má tu významnou výhodu a já jsem z tohohle toho hodně, hodně nadšená, že nejenom, že tělo se umí samo opravit, když mu to dovolíme, a my mu to právě nedovolujeme velmi často právě proto, že jsme hodně v té hlavě a máme hodně tu mysl rozjetou, až rozvrčenou, jak já někdy říkám. Tak, když jsme v srdci, v tom svém pokoji, tak se tělo uvolňuje a regeneruje, protože může. A nejenom, že tedy má tu regenerační schopnost, ale tělo má schopnost diagnostikovat. Tělo si je schopno odiagnostikovat, co mu je, a je schopno si to samo opravit. Podotýkám, když mu to dovolíme. Nebo dokonce, když mu v tom nebráníme, protože to děláme poměrně často. Vidím, že tady svítí jeden mikrofon zeleně, tak pokud je dotaz, tak prosím, můžete ho položit. Pokud ne, nebo pak napsat po případě, pokud ne, tak budeme pokračovat a klidně ten dotaz může přijít postupně. A tohle to velmi úzce souvisí se sebeláskou, se sebedestrukcí, s podporou své sebedestrukce, dokonce s rozkvětem sebedestrukce. To je něco, co jsem objevila včera. Rozkvět sebedestrukce. To mě teda hodně zaujalo a říkám, aha, tak tohle to je potřeba, abych sdělila dál. Protože se domnívám, že spousta nás je v rozkvětu sebedestrukce hodně dobrý. Tak si o tom pojďme něco povědět. Rozdíl mezi zdravou sebeláskou a sobeckostí je zásadní v tom, že pěstujeme-li zdravou sebelásku, tak máme rádi sebe, ale máme rádi také ostatní. Kdežto, když pěstujeme sobeckost, tak máme rádi jenom sebe. A dá se dokonce říci, že na ty ostatní kašleme. Takže zdravá sebeláska je fajn. A pojďme teď provázat, jak tedy se podporovat v tom našem pokoji, v tom našem kvantovém světě, se zdravou sebeláskou, jak to celé propojit. A vidím, že Kamilo, máš rozsvícený mikrofon. Já bych si chtěla zeptat k tomu alfa stavu. Ano. Jak to jako funguje, jako třeba příklad, když pracuju v té zahradě a je mi tam dobře, sice makám, ale pak je mi příjemně. Nebo dělám doma činnost, třeba dělám 3 hodiny, šiju něco a moc mi to baví. Mm-hmm. Tak jestli vlastně jsem po celou tu dobu v tom alfa stavu a jestli vlastně se v tom může to tělo opravovat samo, nebo jestli jako čeká třeba až půjdu spát. A druhá věc, jako vlastně, když třeba se sprchuju a jsem jako uvolněná, je mi jako dobře, a takhle si jako třeba z toho těla takhle něco jako vydávám, tak jestli to jako vlastně to dělá dobře, jestli to jako funguje. Ano. Děkuji za otázku, já jsem jenom teďka zesílila tady mikrofon na počítači, aby tě bylo slyšet i tady do vysílání na Facebooku. Takže první otázka je, jestli vlastně pobýváš v tom svém pokoji nebo ve svém alfa stavu, když, protože ty pracuješ v nádherné zahradě, kde tě to baví, nebo když děláš něco, co tě baví. Je to ta otázka, jo? Ano, přece tak. Mhm. Ano, určitě ve větší části procent si v tomto stavu. Dokonce si troufám říci, že ty jsi u těch dvou činností, které jsi popsala, v takzvané nejvyšší radosti.
To je stav, kdy vlastně jsme plně přítomni v tom, co děláme, a vlastně takový to určitě to znáte, ne? No, prostě vůbec nevnímáte okolí, vůbec netušíte, kolik uběhlo minut nebo dokonce hodin. A jo, tak to je přesně tenhle ten stav, to je stav nejvyšší radosti. A ten se dostavuje ve chvíli, kdy jsme právě v tomhle uvolněném stavu mysli. Takže ano, když to popisuješ takhle, tak se ti to děje. A druhá otázka tvoje byla, když jsi třeba ve sprše, asi v tom zrovna tak uvolněném stavu, a tak, jak jsme se učili na kvantovém kurzu, když chceš něco z toho pokoje vlastně odstranit, jo, vyhodit, tak my jsme to učili tak, že to vlastně děláme takový pohyb rukou, že jo, tak se ti to přesně děje. Takže když ty tohle použiješ v tomhletom stavu a něco chceš odstraňovat, odstěhovat nějaký nábytek ze svého pokoje třeba, tak ano, odstraňuješ programy, které už ti neslouží. Tak jenom bych se teda ještě dozeptala, když vlastně třeba jsem v tom stavu alfa delší dobu, když dělám nějakou činnost, která mě baví, tak ale musím tam přihodit tu informaci třeba, co bych si přála, aby se jako změnilo. Protože sama o sobě se to asi jenom z toho alfa stavu nezmění, že? Ano, my bychom se k tomu dostali za chviličku, ale pojďme si to teda říci. Co se týče opravy na těle, tak, nebo opravy spíš regenerace na těle, tak ta probíhá automaticky ve chvíli, kdy ty jsi v tomhletom uvolněném, zrelaxovaném stavu. Ale když chceš něco změnit, tak je potřeba tam tu informaci dodat. Jo, jak jsem popisovala to, že si donesu do toho pokoje tu skleničku naplněnou vodou, tak to je potřeba tam dodat. A malý moment, já se jenom teď podívám, jaká konkrétně reakce teďka na tenhle ten konkrétní dotaz. Tak. Nestačí to jenom vědět v hlavě. To je znovu tady, jak si malinko vybruje ta otázka rozdílu mezi afirmací a kvantováním. Nestačí to jenom jako si odříkat v hlavě, ale je potřeba k tomu mít pocit z toho, že se ti to děje. Jo? Já nevím, třeba příklad s tím mým cestováním v letadle. Jo? Nestačí, že jenom si řeknu, že mám místo v tom letadle pro své tělo. Ale já to v tu chvíli cítím, prožívám to, že se to děje. Jo? Jde o to, to je vlastně rozdíl mezi tím, když něco tlačíme hlavou a ještě si tak jako dupneme, že to není, a mezi tím, když skutečně takzvaně tedy kvantujeme, nebo když skutečně zhmotňujeme, nebo když skutečně si programujeme svoji novou realitu. Nestačí to jenom říct z té hlavy, jenom jako za čárku, ale je potřeba naladit se na ten pocit, na ten stav té nové reality. Jo? Jaké to je pro mě? Co pociťuju, když teda v tom letadle si lehám? Nebo když letím tou první třídou a lehnu si tam. Tak ten, přes tenhle ten pocit dochází k té realizaci. A když tenhle ten pocit propojíš s tím alfa stavem, když v tom stavu uvolnění tenhle pocit prožiješ, tak je to ve chvíli, kdy se k tomu sejdou podmínky, prostě 100% realizace. To si troufám říct bez jakéhokoliv tady zaváhání. A když my to tlačíme z hlavy a nejsme v tom svém pokoji, v tom svém srdci, tak podporujeme rozvoj sebedestrukce. Protože vytváříme tlak a ten tlak jednak brzdí tu realizaci tady v tom světě za tím oknem toho pokoje, to je tutovka. 100% ji prodlužuje, ale jako v každém případě ji teda brzdí. A podporuje destrukci, protože nám se zvyšuje napětí tím, že to není. Jo? A tím, že vlastně vytváříme v té hlavě tlak,
tak se natlakujeme do celého těla, zvýšíme si tím napětí, pak důsledky jsou různá hypertenze, arytmie a tyhle ty věci, když to trvá delší dobu. A dochází k destrukci v našich tkáních, destrukci v nervovém systému, v nervových vláknech, v našich buňkách. A my tím podporujeme rozkvět své destrukce. To mě teda úplně fascinuje, přátelé, tohleto zjištění. Místo, aby jsme podporovali rozkvět svého zdraví, tak tím, že na věci tlačíme, že jak jste třeba slyšeli včera v meditaci, nebo někteří z vás v tomto týdnu na kurzu, že nedopřejeme prostor tomu, když zasadíme semínko, aby vyrostlo, ale chceme, aby vyrostlo hned, tak tam právě vytváříme veliký tlak, který podporuje tu sebedestrukci. Takže kvantování nás podporuje v rozkvětu zdraví, protože jeho podmínkou úspěšnosti je právě ten stav uvolněné mysli a uvolněného těla. Dává ti to takhle smysl? Úplně super, myslím, bude to nějaké video záznam, proč mi to přijde strašně rychlý na to jako pojmout, ale jako chápu to, cítím to, že to chápu. Akorát mám pocit, že to nepamatuju. Ano, vzhledem k tomu, že vysíláme i přes Facebook, tak už dneska večer je tenhle záznam uložený na Facebooku. Hnedka jak dovysíláme, tak jak to dělám při meditaci, tak i teď, vlastně až skončíme dneska povídání, tak to tam hnedka vlastně bude. A nahraju to během večera zase na YouTube kanál, jo? Takže tenhle video záznam určitě zůstane zachován. Prosím, rádo se děje, protože to jsou fakt témata, která zrovna s dnešním večerem nádherně korespondují. Tak, co ještě podporuje sebedestrukci, respektive nevede k sebelásce, protože to jsou dvě témata, která spolu úzce souvisí. A já tady mám dokonce z mailu dotaz, co dělat, když mne sebeláska fyzicky bolí, když je pro mne nad lidským úkolem dovolit si pochválit se a tak. Já bych k tomuto dotazu ještě potřebovala, aby to mohlo být ušito přímo na míru pro vás, která se ptáte, tak když mi ještě napíšete, kde konkrétně na těle vás ta sebeláska bolí, tak já vám načtu kompletní systém toho, jak to celé opravit. Když říkám načtu, tak to dělám tak, že se napojím na energetický prostor toho velikého pole, které je tady kolem nás, a odtamtud nechám přijít pro vás konkrétní informaci. Ale myslím, že z větší části vám odpovím minimálně v té obecné rovině tím, co teďka chci sdělit. Ale pokud to chcete konkrétně, tak mi ještě donapište, prosím. Tak, sebelásku právě velmi podporuje ten stav uvolnění, protože v tu chvíli dochází k regeneraci celého našeho těla, to už jsem zmiňovala, a děje se to, nebo ještě jinak. Představte si teď Eiffelovu věž. Představte si, že tam je prostě parta řemeslníků, kteří ode spoda nahoru natírají a oni ji natřou, nějak někdy to skončí, jdou zase dolů a začínají znova natírat. A jednoho dne dojde barva. Přestanou ji natírat. Teď jenom zavnímejte, jak ta věž začne po nějaké době vypadat. A to jsme stále venku v té věži. Jo? To stále natíráme zvenčí. A předpokládám, že je natírána třeba nějakou barvou, která v sobě obsahuje nějaké antikorozní věci. Jo? Nějaké látky, které udržují, aby nerezla. A oni to jednoho dne přestanou dělat. Jak po nějakém čase ta Eiffelovka začne vypadat. A teď si představte, že přestanou ji vlastně udržovat i zevnitř. Přestanou
dotahovač rouby, přestanou opravovat jednotlivé ty části. A tohleto bohužel se dost často děje i nám. My se velmi často zaměřujeme na to, jak to vypadá zvenčí, ale děláme to tak, aby to zvenčí jenom jako vypadalo jenom zvenčí. Neřešíme, že to, co je vidět venku, je následek toho, jak se staráme o ten svůj vnitřní pokoj. A ať už na sebe mažeme kdejaká mlíka tělová, ať už se myjeme kdejakým jídlem, kdejakým gelem, ať už si kupujeme krémy za 2 000, 10 000, to je jedno, tak je to stále jenom ta fasáda. A nehledě na to, když pak si ještě natřeme make-up, který nic proti němu, ale je to pořád ta fasáda, je to pořád ten venek. A je to tlak, ke kterému jsme vystavováni, aby jsme vypadali mladší, štíhlejší, zdravější, ale vypadat neznamená tak žít a opravdu tak být. A to je právě ten velký rozdíl. A ten tlak na to vypadat nějak ještě podporuje tu naši vnitřní sebedestrukci. Kdežto, když se začneme uvolňovat ve své hlavě, dopřejeme regeneraci svému tělu, tak ta Eiffelovka se začne regenerovat zevnitř. No a pak už jako bonus si na sebe můžeme natřít nějaký olej, nějaké to mlíko, které ale zůstává stejně ve většině případů jenom na povrchu. Když pak je nějak jako možná o něco dražší, tak to jde možná o nějakou jednu vrstvičku pot, ale určitě není kam dál, jo. Takže i tímhletím způsobem my vlastně můžeme podporovat, a je to velmi doporučeno, abychom to dělali, podporovat svůj stav zdraví, rozkvět zdraví. Tak, dívám se, jestli jsou nějaké otázky. A je nás tady skoro 100, přátelé. To mě těší, že je o tato témata zájem. Takže, tolik dneska k tomu, jak můžeme i chápat nebo pojímat kvantování zase trochu jinak, než přes tu údržbu našeho vnitřního počítače. Tolik o provázanosti sebelásky a cesty podpory svého zdraví a seberozkvětu zdraví. A ještě tady mám témátko, které se týká našich pondělních otázek. Už jsme jich teď vlastně získali 15. A otázky vám posílám pro to, aby nás společně směrovali, nebo aby vás směrovali. A vy máte možnost si je buď to přečíst a už to neřešit, nezabývat se jimi, anebo se s nimi popracovat a nechat se jimi směrovat. A to tak, že si třeba každý den tu otázku přečtete a necháte ji na sebe působit. Protože když si ji přečtete, nebo vlastně si ji uvědomíte v tom zrelaxovaném stavu, tak díky ní můžete získat nové impulzy, nové směry, nové možnosti a nové informace. Možná jste četli nějaké knihy, třeba od, já nevím, doktora Bartleta, nebo od doktora Kingslova, nebo od dalších, kteří píší o kvantovém světě. A to je moc fajn. Ať už jste četli cokoliv, tak je to fajn. Ale já chci říci, že jenom to čtení nestačí. Pokud nechcete opravdu začít tvořit svoji vlastní realitu. Tomu je potřeba se to začít učit, začít se na to rozpomínat, začít se rozpomínat a učit se vstupovat do toho svého pokoje. A to staré nechat odejít, to nefunkční opravit a přinést to nové.
A já chci říct, že mám velkou radost a mě to dělá radost, že vás můžu podporovat na téhle cestě. Ať už přes kurzy kvantové anatomie, nebo přes kurzy kvantování, nebo další kurzy, které jsou pak už jenom vyloženě určeny členům celé akademie a studentům. A pokud byste se tohle chtěli začít učit jako někdo, kdo přichází třeba nově, tak 8. června začíná kurz kvantování, jednička, základy. A tam se můžete naučit, jak vstupovat do svého pokoje a jak vůbec pracovat s celým kvantovým světem a jak si opravovat a měnit své programy a vlastně hlavně používat ty, které jsou funkční. Vidím, že tady máme otázky. Dobrý večer přeji. Jak si mám představit ten pocit sebelásky? Tak. Můžete na to jít tak, že si odpovíte na otázku, jakou barvu má pro vás sebeláska. To můžeme udělat všichni. Pojďme si teď dát trošku takový jako klídek v tom smyslu, že se pohodlně uvelebíte, pokud to tak už nemáte, a alespoň třikrát se nadechnete a vydechnete nosem. A při tom nádechu a výdechu se zaměřujte na to, jak vzduch prostupuje vašimi nosními dírkami. Teď položím otázku a úplně ta první odpověď, která přichází, tak ať je to v podobě slova, pocitu, nějakého vjemu, zvuku, tak je to ono. Tak, jakou barvu má moje sebeláska? Teď se zeptáme ještě trošku jinak. Jakou barvu má pro mne sebeláska? A když už jsme v tom zjišťování, tak nás třeba ještě může také zajímat, jakou barvu má pro mne radost. Teď ještě přichází jedna otázka. Jakou barvu má pro mne klid? Jak mi sebeláska voní? Jak mi sebeláska chutná? Jaká je pro mne sebeláska na dotek? S jakými zvuky je sebeláska spojena? Nebo s jakými tóny? Nebo
jak slyším sebelásku. Pokud máte své odpovědi, tak teď s nimi můžete začít pracovat tak, že meditací srdce, kterou začínáme každou středeční meditaci, takže jich máte mnoho na YouTube kanále nebo na Facebooku, půjdete do svého pokoje, do svého srdíčka, necháte se tam dovést, já vás tam ráda v rámci těch nahraných meditací provedu. A pozvete, poté co tam budete, tak pozvete sebelásku do svého srdce v podobě barvy, kterou pro vás ta sebeláska znamená. Nebo v podobě toho zvuku, nebo té chutě, nebo vůně. A naplníte tím své srdíčko až po okraj. A pokud budete chtít jít ještě dál, tak můžete pak nechat sebelásku přetékat přes okraje svého srdce a nechat ji rozproudit do celého svého těla. Takže, paní Jano, tohle je odpověď na vaši otázku pro teď. Haranko, ty jsi svítila, všimla jsem si, takže ptej se. Dobrý večer. Tak jedna věc tady k tomu, co jsi říkala teď o té sebelásce. Tak když jsem to před časem řešila, tak jsem zjistila, že tam chybí sebepřijetí a že vlastně bez toho sebepřijetí na začátku já se vlastně nedostanu k bodu té sebelásky. Mm-hmm. Že mi to, jo, a vlastně asi možná někteří známe to z dětství, to nepřijímání a odmítání toho dítěte a tak. Takže tenkrát mi to šlo tak, že mě to vlastně neumožnilo udělat ten proces té sebelásky, ale začínalo to sebepřijetím. Já bych ještě tohle trošku rozvinula a doplnila. Ideální je každý takový proces začít respektem vůči tomu, jak to je. Jo, respektem totiž my dáváme najevo, že říkáme té dané situaci, u tebe třeba tím, jako, že ses nepřijímala, že ta situace tady je a že já ji vidím, vnímám, cítím. Někdy máme trošku spleteno to, že respekt, máme obavu, že respektem jako dáváme souhlas s tím, že se děje, co se děje. Není tomu tak. Respektem vyjadřujeme takzvané ano té situaci. Ano, milá situace, já tě vidím, jsi tady. Když budeme chtít jít do důsledku, jsi tady přesně tak, jak já jsem si to teďka vytvořila. Ale OK, nemusíme to zase takhle hrotit, ale ano, milá situace, jsi tady. Na to je zase speciální metoda, jak to udělat. A já navrhuju, že v příštím živém vysílání bychom si o tomhle pověděli trošku více a ukázali si, jak je dobré s respektem pracovat. Takže, Aranko, vracím ti slovo a povídej ještě, na co jsi se chtěla zeptat, nebo jaké máš postřehy. Ještě jsem se chtěla zeptat, jak ty říkáš, jít do srdce, jestli třeba u mě a možná i jiných lidí je to, že jak ta srdce jsou zraněná, nebo se prostě něco stalo, tak jestli tam, jaké by byla rada vlastně přes tohleto udělat nějaký krok nebo nějaký postup, aby se vlastně to srdce mohlo otevřít, buď se nebálo, nebo ty staré věci. Jak vlastně tohleto, jestli tam nemůže být třeba nějaká taková překážka tam vstoupit právě po těch zkušenostech. Ano, může, a já vím, že tobě se to dělo, proto děkuju za tenhle ten dotaz. A tím prvním krokem je, zase se znovu vracím k respektu
ale protože ti nepůjde zřejmě na začátku do toho srdíčka vstoupit, tak je potřeba nejdřív to srdíčko opravit ideálně s průvodcem. Jo, s někým, jako jsem třeba já. Aby došlo k opravě toho srdíčka, protože jsou situace, které, když jste v nich příliš zainteresovaní, tak se vám nedaří ten nadhled a nedaří se vám ta oprava a právě nedaří se v tu chvíli, tak jak ty to tady popisuješ, jo, to není tam to umožnění do toho srdíčka jít. A pak je potřeba tedy vyhledat terapeuta, průvodce, třeba mě, a aby tě provedl tou opravou toho srdíčka a abyste vlastně odstranili, ne, aby si zvědomila příčinu toho, jo, proč třeba to srdíčko je ve stavu, v jakém je. Protože ten pokoj, tento vnitřní naše prostředí toho kvantového energetického biopole umožňuje i rozpoznat, odhalit příčinu toho, co se nám děje, ať už tedy na fyzickém těle, nebo když se tedy vrátím k tomu přirovnání s tím pokojem, proč je ta skříň porouchaná nebo rozbitá. Jo? Tak to umožňuje ten energetický prostor, abychom tohleto společně odhalili, aby u tebe došlo k uvědomění nějakých souvislostí a pak to jde opravit natrvalo. Jo. Děkuju. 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 Tak, přátelé, krásně se nám vygenerovalo téma na příště. Určitě se příště dotkneme respektu a můžeme se i naučit, jak s respektem pracovat, a protože to je první krok k odstartování změny, respektive druhý první krok je uvědomit si to, že tu změnu chci. Ale abych ji mohla udělat, tak musím nejdřív takzvaně přijmout to, že jsem v nějaké situaci teď a v nějakém stavu teď. Dokud s tím totiž bojujeme, tak nemůžeme jako dělat ty následné kroky, protože nás pohlcuje ten boj a to nepřijetí toho faktu, že jsou nějak věci, jak jsou. A uvidíme, co ještě přijde do živého vysílání, určitě zase nějaké další informace o kvantovém poli. Respekt už je teďka jasný, ten se tam sám objevil. A když jsme dneska v tématu sebelásky, tak ještě jenom malá připomínka příštího týdne rituálu bezpodmínečné lásky, který opravuje celou narušenou matrici naší rovnováhy a naší lásky zejména k sobě. Velice vám ho doporučuji a velice a z celého srdce vás na něj zvu. Kdo jste se ještě nepřihlásil nebo o něm slyšíte teď poprvé, tak prosím na webových stránkách kvantuj.cz v kalendáři akcí Rituál bezpodmínečné lásky. Příští středu 19. od 21 hodin je zdarma pro nás všechny, kdo chceme se jaksi potkat s bezpodmínečnou láskou a hlavně ji prožít. Jakmile se přihlásíte, potvrdíte v e-mailu, že jste to skutečně vy, tak vám přijde odkaz na vysílání tady přes GoToMeeting a také vám přijde recept na nápoj bezpodmínečné lásky, který si uvaříte předtím, než se setkáme a společně ho budeme popíjet, protože ten má svůj význam v rituálu a vy se o tom významu dozvíte přímo v živém vysílání příští středu. Já vám děkuji pro dnešek za dnešní setkání. Přeji vám dobrou noc, pokud se díváte teď ze záznamu, tak vám přeji hezký den a všechny vás moc zdravím. No a jak vždycky říkám na závěr, teď posílám tenhle záznam na Facebook